Takže výzva Hot Challenge Chips, nejpálivější na světě, začíná. Peťa Mikulášek, tak teda Košťál, pardon. Košťál, přesně. Takže, tak se ukáž, co tam... Takže nazdar lidi, dneska tady mám výzvu Hot Chip Challenge, hashtag poctivého nepálí. Takže si můžeme kouknout, co máme vidět. Poslední přání. Krabička vypadá jako rakvička malinká, takže to asi bude hustý. No, rukavice. Tady je ten čip. No, tak teď už se jako začínám bát. Jú, samolepka. Tak to je jako hodně dobrý. Nějaký slovový kupon. A tady máme tu naši výzvu. Takže myslím si, že na to máš. Hot Chip je vyroben z oficiálně nejpálivější chili papričky na světě. Osoby, které se odváží jej sníst, mohou na několik minut začít ztrátu hlasu, rozostřený zrak, potíže s dechem a další příznaky, podobně jako při požití jiných pálivých papriček a taky obrovskou žízeň. Tak tohle bude jako hodně šílený. Hot Chip ti zaručí nezapomenutelný a velmi pálivý zážitek. Stále ti to neodradilo? Jak se zapojit do Hot Chip Challenge? Za prvý, sněs jeden celý Hot Chip a neříkej, že jsme tě nevarovali. Za druhé, vyfoť se nebo natoč krátké video, jak to tvé chuťové buňky zvládají. Za třetí, zveřejní to na jedné ze sociálních sítí spolu s hashtagem poctivého nepálí. Tak to bude fakt krutý. Takže jdem na to. Jo. Takže si odevři chips. Nejdřív ale rukavičku. Když si tady mám něco na zjemnění ty pálivosti. Takže výzva začíná. Tohle to jsem chtěl vždycky zažít, když jsem to viděl u jiných youtuberů. Ale teď se mi celkem do toho moc nechce, když se bojím. To nemají ještě menší rukavice. Bude to chvilku trvat, než si to nasadím. Teď budu natáčet půl hodiny. Jo. No, mě upadne ruce. Tak jo teda. Chceš nůžky? Ne. Tam je to připravené. No, musíš nůžky mít. Jo, tak. A už je to tady. Už to začíná. Oh, tak řekni si tomu, jaký to maso samý tím. Já si taky. Tak si ho vyndej, ukaž nám ho, jak vypadá, dej si ho na drakvičku. Ty blaho. Díka. Tak takhle vidíte nejpálivější chips na světě. Taky ochutná. Takže? Tak počkej. Tak Peťo, tak do toho. Ty vole, Peťo, to bude mazec. To si píš. Máš tam celý brambůrek? Tak podívejte, tak opravdu ho žvejká. Tak se podíváme na nejpálivější. To je blbost. To vypadá ještě víc. Ne, mlíko a chleba nebo něco takového, víš. Bude ti blbě. To teprve přijde, Peťo. Ti to tam píšou. Kámo, ti, počkej. Já si ho budu natáčet všichni. A to voní ale, Peťo. Takže, taky něco řekni o tom. Mámo, tak je to nejpálivější chips na světě, co by si chtěla, víš, co to je. Ale tak to, nevím, jestli mu tohle pomůže. Nebo nepomůže. Teď ty rukavici si jdeš na plášku. No, všude, je to pálivý. Výzva vykonána.
Tak se nám ukáž ještě. On mě plečí. Jo, oni to píšou. To tak je. Uká. Jezus a táto. Slzy z něj lítaj. Mlíko je připravený, šlehačka je připravená i zmrzlina. Tak jo. Takže dílo je dokonaný a Peťa výzvu Hot Challenge Chips nejpálivější přijal a posílá dál, kdo chce. Je to úžasný, Peťo? Ještě máš jednoho, nechceš si dát? Já! Tak, zde jsou důkazy. Použitá rukavice. Opravdu to zmáknul. Ten je prázdný. Už víme, proč je na tom rakev. Tak. Tak nám zamávej a my se ozveme, tak jim něco řekni, jestli to bude. A my se ozveme, až skončí. Ale jako jsem já to nedopojučil.